Editační program Zoner pracuje s pracovní vrstvou, která se aktivuje, jakmile aktivujeme jakýkoliv pracovní nástroj. Pojďme si ukázat takový jednoduchý trik, který můžeme lokálně, tedy místně, stmavovat obraz pomocí štětce. Jak to udělat? Tak nejdříve si musíme vytvořit tu pracovní vrstvu, protože to, co teď vidíme, to je fotka, kterou jsem vyfotil svým iPhonem a je taková jaksi mdlá, nevýrazná. A cítím, že by se jí dalo nějakým způsobem pomoci. Tak já si budu aktivovat jednoduchý nástroj úrovně, a sice půjdu do roletového menu, dám úrovně, anebo si pamatuji Shift L, což je samozřejmě klávesová zkratka pro aktivaci těch úrovní. No a teď si dám stmavení a to stmavení si nastavím tak, jak bych chtěl mít nejtmavší partie v tom obrázku tmavé. No, kdybych to takhle nechal, tak je to vlastně, jsem si moc nepomohl, protože předtím to bylo světle jednotvárné a teď je to tmavé jednotvárné. No, a takže my budeme naopak pracovat lokálně. A teď dávejte pozor, ona ta vrstva, ta pracovní vrstva v Zoneru se chová trošku jinak než pracovní vrstva, nebo prostě vrstva ve Photoshopu, nebo Photoshopu Elements, nebo Gimpu. Musím si aktivovat výběrový štětec, ten je tady v té paletě nástrojů a buď jdu na tu ikonku, nebo si pamatuju, že výběrový štětec se aktivuje klávesou Q. A ten výběrový štětec má celou řadu parametrů, tak především přidat do výběru nebo odebrat z výběru, dáme si průměr, tak pochopitelně ten průměr, teď tam mám 50, jak si z té poslední seance, tak si dám větší, dejme tomu 500, aby byl pěkně efektivní. Hustota je jaksi míra síly toho štětce. 100% je moc. Já začínám obvykle na 15%, protože to už je patrné, že se něco děje, ale ještě to není nějak přehnaně silné. No a rozmazávání nechávám na 100%, to je vlastně rozpětí toho štětce. Tak. A teďka ten rozdíl oproti Photoshopu je v tom, že já když si dám přidat k výběru, vidíte, režim přidat do výběru a aktivuji ten štětec, tak vidíte, jako kdyby ta pracovní vrstva zmizela. A ona se projevuje jenom tam, kde pracuji tím štětcem. Opět se mi tady vytváří jaksi obrys výběru, to mě rozčiluje tradičně, tak já si to vypínám, je to snadné to vypnout, vidíte tady vpravo nahoře. A teď budu lokálně s tím vypnutým obrysem lokálně pracovat. Já jsem si ten obrázek zmenšil, abyste ho pořádně viděli, všechny ty meníčka, tyhle ty věci. Takže se mi tady ta karta trochu plete. Samozřejmě vy, když tím budete pracovat, tak si nějakým rozumnějším způsobem uspořádáte tu pracovní plochu. No, takže já budu zřejmě více stmavovat tady ty rohy, to se vyplácí si nechat vlastně takovou jakousi umělou vynětaci, to je takový oblíbený trik, který často používáme. No a nechávám tady proběhnout nějak pěkně, příjemně, takový ten pruh toho světla, který mě zaujal, když jsem s tím iPhonem šel venčit svého pejska. Jo, takže prostě takovýmhle jednoduchým způsobem lokálně já stmavuji ten obraz. A pochopitelně mohu nadále pracovat s tou kartou úrovně. Mohu to ještě víc stmavit, co budu, kdybych to potřeboval. Mohu měnit kontrast toho stmaveného. Jo, mohu s tím libovolně nakládat. Vidíte, že mohu vlastně i v tom tmavém teďka dělám to, že posunem toho pravého jezdce, já si vlastně tady zvýrazňuji ty traviny. Ano. Takže zase tady mohu trošku to světlo potlačit a myslím si, že kdybych se v tom nadále vrtal, tak už tomu
neprospěju, takže to prohlásím za dobré a opět dělá se to velice jednoduše, dám OK a je to hotové.